Dobrý den, dámy a pánové, pohodlně se usaďte, právě začínají nové zprávy regionu, ve kterých rovněž uvidíte. Policie České republiky se i na Orlicko-Ústecku zaměřila na osvětu týkající se ochrany bankovních účtů a platebních karet. Definitivní tečku za letošním městem v pohybu v Ústí nad Orlicí udělalo vystoupení kapely Robbie Williams Revival. Kulturní centrum Česká Třebová zahájilo novou výstavní sezonu. Stačí chvilka nepozornosti a úspory jsou fuč. Policie České republiky uspořádala preventivní akci, v jejímž rámci se v České Třebové snažila poučit veřejnost, jak předejít ztrátě financí. I v našem regionu se totiž podvodníkům podařilo vylákat milionové částky. Před jedním z českotřebovských obchodních domů se dvojice policejních preventistek pustila do osvěty týkající se možných podvodů a nekalých snah o vylákání citlivých údajů o bankovních účtech a platebních kartách. Podobné útoky zlotřilců totiž ani zdaleka nejsou minulostí. Podvodníci na Orlicko-Ústecku vylákali od více jak 40 poškozených přes 9 milionů korun, to bylo v loňském roce, a v letošním roce je již 10 takto podvedených lidí s škodou přesahující 1,5 milionu korun. Každý, kdo si našel chvilku, aby se s policistkami zastavil, dostal letáček a další informace, které by mu měly na pomoci v účinné obraně proti atakům výtečníků. Někteří lidé mají dostatek ostražitosti, jiní měli štěstí a s podvodným jednáním se nesetkali. Už zatím jako by se neměl žádnou zkušenost špatnou tady s tím, takže to se týče podvodu nebo tohodle, nic. Zatím tadyhle s tím ne. To začínám. A teda já mám ještě výhodu, že nemám kartu, jo, takže je ten problém nemám. Naštěstí nemám a jsem za to rád. Strategie podvodníků jsou sice různé, ale v základních obrysech se od sebe neliší. Svou případnou oběť mohou kontaktovat e-mailem s informací, že její účet byl napaden. Další poté telefonicky vyžadují údaje o platební kartě, včetně ověřovacího zabezpečovacího kódu. Majitelé platebních karet by si měli být opatrní v jakoukoliv denní dobu, to znamená i ráno, i pozdě večer, i v noci, kdy tito pachatelé útočí. Ačkoliv se některým podobná neblahá zkušenost vyhnula, policejní snahu o osvětu vnímají pozitivně. Tak určitě to je dobrý, hlavně pro ty starší si myslím. Ty většinou, jakoby tam je, u těch starších lidí bývá to, že většinou jsou podvedený, takže určitě dobrý, za mě plus. To je určitě potřeba, protože takových lumpů, že jo, je hromada a to nejsou jenom takhle přes ty účty, co jsou přes jiné věci, že jo. Tak to je jedině právě dobře, že jako aspoň nás ochránějí a můžou nám kdykoliv pomoct, když se to náhodou stane. Měšce, truhly a polštáře sice vystřídali bankovní účty a platební karty, ale my všichni jako jejich uživatelé bychom měli mít na paměti, že i strategie loupežníků prošly vývojem. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Další dva dny letošních zkrácených Orlicko-Ústeckých slavností město v pohybu nabídly bohatý kulturní i doprovodný program. V pátek park Kociánka kromě Světového dne první pomoci hostil také Den životního prostředí. Sobota se nesla ve znamení pohádek. Večery patřily jako již tradičně koncertům. Orlicko-Ústecký park Kociánka hostil páteční dopoledne Světový den první pomoci. Ve stejnou dobu a na stejném místě začal také Den životního prostředí. Cílem bylo ukázat, jak je možné přetvořit textil do originálních výtvorů a prodloužit tak jeho životnost. S dětma tvoříme na tričkách starých, které si přinesli, případně jsme jim nějaký sehnali, právě takový ty z darů z Červeného kříže a podobně. A i máme tady nějaký obrousky, takže máme barvy na textil, různý razítka, a že tady tvoříme úplně nádherný umělecký díla. Pod rukama malých tvůrců vznikaly trička či jiné oděvy z motivy různých ornamentů, ještěrek nebo zvířátek. Vše doplňoval ucelený program na třídění a sběr odpadů. K dovádění posloužil skákací hrad. Páteční program na Mírovém náměstí otevřel dechový orchestr města Ústí nad Orlicí. My jsme si to strašně užili, my jsme se nejenom úžasně těšili, že po tak dlouhé době jsme 2 roky vlastně nehráli. Vystřídal je Petr Kalanda Memory Band. Opodál probíhalo malování na obličej. Energii nabitou hudbu ve stylu Boogie Woogie sebou přinesli Boogie Boys z Polska.
Jsem opravdu rád, opravdu velmi šťastný, že jsme zde, protože publikum bylo skvělé a dostali jsme od nich tolik energie. Je zábavné být tady a počasí bylo báječné. Úžasný den a konec léta. Poté už pódium ovládlo uskupení The Roxette. Náměstím se tak rozléhaly největší hity švédského dua. Každopádně určitě How Do You Do, The Look, It Must Have Been Love, Listen to Your Heart, to všichni znají. Závěr pátečního večera patřil hard rocku a kapele Koda. Sobotní program přilákal mezi kruhy v prostranství Kociánka ty nejmenší. Vychutnat si mohli pohádku o Perníkové chaloupce nebo o Červené karkulce. Kulturní program odstartoval pěvecký spor Alou Vivat. Vystřídala je trojice nováků z poličského uskupení Revoluce. Po nich následovala rocková legenda Flamengo Reunion Session. Zpíval jenom Ivan Kun, který hrál na varhany a měli jsme, většinou jsme hráli různý převzatý i věci a asi dvě, které jsme udělali ještě před Myšíkem. Před vystoupením hvězdy večera Dana Bárty s kapelou Ilo Stratosfér se slova ujal starosta města Petr Hájek. Já jsem děkoval z pódia našim partnerům, kteří nás finančně podpořili a i touto cestou jim chci poděkovat. A zároveň jsem děkoval všem, kteří se na té akci organizačně podíleli a také jsem děkoval publiku, lidem, že přišli. Poté se už příchozí dočkali 11násobného držitele ceny Akademie české populární hudby v kategorii zpěvák roku a zpěvák čtvrtstoletí Dana Bárty. Toho hned při příjezdu překvapili předchozí vystupující. My jsme hráli s Robertem Balcerem před týdnem v neděli na nějakém festivalu a hrála před náma ta stejná kapela, že tam byl Zelí Guma Kulhánek, ten chlapík na ty Hammondy a hráli tyhle ty starý big beaty. Tak to bylo to, co jsme si jako uvědomili. Myli, že je to vtipný. Kromě starších kousků sebou přinesli i písně z posledního alba Kráska a zvířený prach. Závěr letošních městských slavností se nesl ve znamení kapely Robbie Williams Revival. Pomalu se už začíná mluvit o dalším ročníku. Bude-li všechno v normálu, tak se vrátíme do toho klasického červnového termínu a zároveň jsem přesvědčen, že město v pohybu bude o 6 dnech a že bude i o tom pohybu. Příští město v pohybu by tak mohlo proběhnout původním formátu a termínu. Nejen kresby orlicko-ústeckého rodáka a akademického malíře Jana Steklíka jsou v těchto dnech k vidění v prostorách Galerie pod radnicí v Ústí nad Orlicí. Zhruba 60 děl si můžete prohlédnout až do neděle 19. září. Na sobotu 18. září je plánována dernisáž výstavy. Výstavě dominují autorovi kresby vznikající od 60. let minulého století. Najdete zde i netypická díla, jako je čtveřice praporů. Prohlédnout si můžete například i kravaty, pivní tácky či ruličky od toaletního papíru. Jan Steklík se narodil v Ústí nad Orlicí. Působil zde na začátku a rovněž v poslední třetině svého života. Tu aktivní část prožil v Brně. Byl to také zakladatel křížovnické školy čistého humoru bez vtipu, a kde spolupracoval například s Karlem Neprašem, který jsem za ním pravidelně jezdíval. Výstava potrvá do neděle 19. září. O den dříve 18. se uskuteční její dernisáž. V 10 hodin se sejdeme u Hernichovy vily, kde nás provedou pamětníci Jana Steklíka po místech spojených s Janem Steklíkem, zakončené ve Steklíkeu Tomáše Šmilauera. Zejména těm nejmenším bude věnován sobotní odpolední program v prostorách galerie. Po oba tyto dny bude pro návštěvníky otevřena od 9 do 17 hodin. Od sobotních 15 hodin proběhne v malé scéně promítání ukázek z filmu Karla Slacha Steklík a pokračování.
Nová výstavní sezona v kulturním centru Česká Třebová byla zahájena. Příznivci výtvarného umění, kteří dorazili na vernisáž, dostali hned dvojnásobnou dávku zážitků. A to díky obrazům Jana Sehnala a skleněným objektům, jejichž autorem je Martin Hlubuček. Českotřebovské kulturní centrum odstartovalo novou výstavní sezónu. V jeho galerii jsou k vidění díla dvojice autorů. Jana Sehnala, jenž dodal obrazy, a Martina Hlubučka, který stojí za skleněnými objekty, spojují přátelství, podobný výtvarný názor, absolvování sklářské školy v Železném Brodě a další profesní působení. Jejich společná výstava nese název Vědomí řádu. I když Jan Sehnal zažité představy o tom, co mnozí mohou považovat za řád, ve své tvorbě poněkud zpochybňuje. Natáhnete-li ostnaté dráty, vytvoříte-li železné opony, ohrožujete svobodu, vybočujete z toho normálního plynulého řádu věcí a je v tomto vybočení skrytá latentní hrozba. O nebezpečích vycházejících ze snah o potlačení svobody nebo o nešvarech souvisejících s konzumním stylem života má vypovídat více než 20 obrazů. Ty jsou vytvořeny na sololitu nebo plátně pomocí kombinované techniky. Základem je olejová barva, olejová malba, ale používám tam i různé hlinky a popele. Vzhledem k tomu, že část tohoto malířského cyklu byla inspirována pobytem v Izraeli, má popel svou symbolickou hodnotu. Zároveň je však využíván pro zvýšení napětí v obraze. Řádně mimořádná práce s tvary. Tak by bylo možné přiblížit nádoby Martina Hlubučka. Já jsem vystudoval sochařství a sklo v podstatě, takže spojení těchto dvou jakoby důvodů nebo příčin vlastně mě přivedla k tomu, že se o tvar dlouhodobě, vlastně celoživotně zajímám. V České Třebové je k vidění 7 objektů staveného skla. Každá ta věc, kterou vidíte, musí být nejprve namodelovaná z nějakého materiálu a potom se na ní vytváří forma a potom nastává ten dlouhý, trpělivý proces té výroby. Její součástí je také broušení a leštění. Všechny fáze chtějí svůj čas a tak těchto nádob, které nemají užitnou funkci, ale má se jednat o objekty vystavěné na sochařských principech, vzniká maximálně 5 ročně. Nejen je si v kulturním centru Česká Třebová, můžete prohlédnout do 30. září. A je tu sport. Lanškrounský hokej slavil 70 let. A to jak exibičním zápasem místních legend proti HC Olymp Praha v sestavě s Martinem Dejdarem, tak turnajem o pohár starosty města. Toho se kromě prvního týmu Orlů zúčastnila další 3 mužstva. Lanškrounský zimní stadion byl dějištěm zápasů 2. ročníku turnaje o pohár starosty města, který posloužil jako předsezónní příprava pro 4 týmy z různých krajských lig. V jednom z utkání poměřil síly domácí výběr v bílém s celkem z českého Těšína v černém. Tento duel, který byl součástí skupinové fáze klání, skončil vítězstvím domácích Orlů 3-1. Jejich branky obstarali Janík, Man a Drlík. Za hosty se trefil Malíř. Stejné soupeře i výsledek mělo také střetnutí o 3. místo. Pomyslné bronzové medaile tedy získali domácí hráči, jejich klub slavil 70. výročí hokeje v Lanškrouně. Druhou příčku obsadil Uherský Ostroh a prvenství získalo mužstvo z Jindřichova Hradce. Jaké počasí můžeme očekávat během následujících dní? Na to se podíváme právě teď. Čas tohoto vydání se naplnil, to příští uvidíte v pátek. Nezapomeňte se dívat a nashledanou.